Dobrý den, dneska to bude historie předmostí u Přerova. Předmostí je významné paleolitické sídliště lovců mamotů, kteří zde žili asi před 25 až 30 tisíc lety. Už před nimi tu ale pobývali neandertálci okolo roku 100 tisíc před naším letopočtem. Těm se ale podařilo nalézt pouze několik nástrojů souvislé osídlení s určitými mezerami je prokázáno prakticky od mladého paleolitu. Kultura s minerální keramikou, kdy v předmostí sídlili první zemědělci. Ve střední době hradiště zde stávala Velkomoravská hradiště a bylo tu rozsáhlé kosterné pohřebiště. Do předmostí v mladém paleolitu zařadil svůj slavný román Lovci mamutů od Eduarda Storcha. Takže první písemná zmínka je datována k 11. listopadu 1362. Existoval tu farní kostel, farářem byl kněz Macurek. Existují i další významnější zmínky, například, že měšťanka Střešná z předmostí prodala roku 1368 dvůr v Přerově Matějovi z předmostí. K roku 1374 je v předmostí zmiňován Půhončůvach, o rok později Půhončí Adam. Dominátu obce je kostel svaté Maří Magdalény. Na věže kostela se dochovaly dva zvony. Jeden z roku 1621 a ten druhý z roku 1921. Tak to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.